Nazdar, jsem v Brně, vyrazil jsem na hokej, dneska tady hraje Kometa se Spartou. Spadne stadion. Vítej Rámus jako blázen! I s policajtama, to jsou velký soupeři. Spartička je nejlepší! Tady nám jde o to, aby učil celý stadion, že jo? Já doufám, že budou konečně i padat góly. Nenávidíme všechny. Každý ví, že když ví někdo dojel inkognito, tak ve městě dostane pití, jako co si budem. Nestášej nás! A jde prostě do hajzlu. Jenom s hlavou, je to žoldák, nic víc. Někdo mi psal, že je to takový hokejový český El Clásico, tenhle ten souboj Sparty s Kometou. Tak mě zajímá třeba i váš názor, můžete mi ho napsat hned pod video do komentáře. 4-2 pro Spartu. 5-0 Kometa, ne? Myslím, že jasná výhra dneska. Jasná výhra, jako výsledky zatím nejsou jako poslední zápasy úplně jako kvalitní, ale jako doufám, že kluci se Spartičkou nahecujou jako Sparta a musíme vyhrát. Sparta pojede domů se slzama. Dneska vyhraje Sparta 3-2. Přál bych si to, ale tu jistotu nemám. Dejme tomu, že to beru bod po 60 minutách, by byl pro nás zlatý. Jo. Dneska si jdem pro 3 body, 3-1 vyhraje. Kometa! Utkávají se dvě největší města v České republice, bude to mít náboj, je našlapáno, úplně vyprodaná hala, nevím, jak se tam budu pohybovat, jestli se tam vůbec vejdu, lístek mám, bude to sranda, čekám fakt výbornou atmosféru. Já si myslím, že určitě, to je čest jako na takový zápas, určitě to bude mít atmosféru parádní a myslím si, že se máme na co těšit. Jo, tak. Arta. Takže atmosféra bude asi velká, úžbivá. Je vyprodáno, ne? Jo. Spadne stadion. Když teďka chybí Slavie v extralize už nějaký roky, je ta Kometa asi jako váš největší rival? No, samozřejmě. Kometa a Třinec bych ještě řekl, že je takový největší rival. No, tak jakoby Třinec. To finále je znát, ale Brno to je prostě furt nejvíc. Prostě výjezd do Brna, Sparta Praha. Sparta! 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 Taky už mi to chybělo, ten řev těch tribun. Asi Kuba Krejčík? Asi jo, asi Kuba Krejčík. Co Kempný? No, to je pravda, no tak to bude. To je druhej, no. No, možná jako to tady přivítáte. Co nejhůř. Tak jako co nejhůř, no. Právě přijeli autobusy se spartanskýma fanouškama. Sparta! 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 Spartiška je prostě ze všem. Spartiška je nejlepší. Péči! Péči! Spartiška je nejlepší. V autobusy, vyprodaný výjezd, takže paráda. Atmoška bude velká. Obávám se, že i s jakýmkoliv soupeřem je tady atmoška vždycky. I s policajtama, to jsou velký soupeři. Já proti Gerchánům relativně nic nemám, ale... Dobrý, ty vem. Jo, já jsem byl rád teda. Z těch možností, které tam byly, bylo toto nejlepší, co nás mohlo potkat. No, protože při vší úctě k Varedovi, ten chtěl tolik pravomocí, to by na Spartě nemohlo fungovat. Varedia chtěl hodně pravomocí, ale myslím si, že by to fungovalo. Kdyby dostal to, co dostal... To by museli tak, Hlinku vyhodit, to na vyhodit. No, kdyby dostal to, co chtěl, nejde, tak by to fungovalo. Nejlepší, nejlepší, Spartička je nejlepší. Spartička je prostě za všem. Spartička je nejlepší. Nelíbí. Já tady proti tomu nemám. Ta kapucínská hrobka byla. V kotli na hokej. Jo. A chlapi, užijte si to. Zkusíme. Díky. Čau. Brněnská arena má kapacitu 7700 diváků. Doufám, že bude narváno, myslím si, že je. Že je vyprodáno. Takže skoro 8000 tady bude. Jeden kotel, tamhle druhé. Vím, že v Brně se vedou debaty o nový hale, ale mě tahle ta Winning Arena, nevím, jestli to říkám dobře, vždycky přišla dobrá docela. Jako, myslím si, že to bude fakt dobrý hokej dneska. Ten kotel Komety byl plnej tak hodinu před zápasem, že se tam nedalo hnout vůbec. To je fanatismus, to je paráda. Čau chlapi, díky, že mi dáte rozhovor. Víte třeba, kolik je to lidí vlastně v tom vašem kotli? Ale cca je tam bajvočko 1500 lidí, ale ten kotel není jenom o tom, že učí jenom jeden sektor jako Ečko, ale tady nám jde o to, aby učil celý stadion, že jo? Spartani přijeli taky v bojový náladě, posilněný tou cestou. Jsou tam taky pěkně nahňácený, to je tamhle ten. Starobrndo, desítka za 4 pětky.
Brňáci určitě chystají v kotli nějaký super choreo, ale ten Soukup s tím Petrášem by mě tady na tom stadionu teda strašně sral. To je hrozná škoda, že to tam je. Tak právě se hlásej sestavy a Kempný tady nebude oblíbený. Jinak před dnešním zápasem je Kometa 16, Sparta je 7. Oba dva by chtěli být asi vejš. Je to pro ně taková zapeklitá trošku sezóna. Sparta je teďka na vlně, Kometě se moc nedaří, ale v Hledišti to bude přijít určitě. A já doufám, že budou konečně i padat góly, protože v té naší extralize zatím to je samá obrana, málo gólů, 1-0 výsledky. Tak dneska čekám fakt velkou bitvu, jak jste říkali, že to je El Clásico, tak hokejový český El Clásico právě za chvíli začne. Sparta právě nastupuje brněnský hotel. Je tam krásný choreo. Ty Kašpare, co to máš na sobě? Musím vám pochválit choreo, to asi zabere dost času a i dost peněz, ne? Jak se vám daří dělat takovou perfektní choreo celou sezónu? Ale my v Brně máme lové, takže my to neřešíme. To je první věc, když to je hodně důležité, ale druhá věc je, daří se to dělat nějak jednou šeliak. Máme jednoho člověka, který jako vypadl z toho, který jako má ty chodá pořád malovat, snažíme se ho nahradit, nebo spíš takhle kluci se ho snaží nahradit a nějak jako se snaží, zkouší nový věci prostě a věřím, kolik lidí vymýšlí nápady? Hele, od 2 do 50, Bajočko. Vždycky záleží podle toho, kolik je vodky a kolik bývá. Super, to se mi líbí, takovýhle chorea, tak to má vypadat, to je paráda, celosektorový, ohromný, hezký. Asi tím myslí toho Kempního, tomu se to třeba moc nelíbí. No. Nechcem. My jako ne. Jádro kotle určitě novou halu nechcem, protože takový kotel, jako je u nás, co si budem, i ostatní tábory to uznají, že prostě není nikde, co se týká jako vyvěšení vlajek, choreí, takže za nás ani jako nová hala není potřeba. Kdyby jsme měli mít novou halu jako třeba v Třinci nebo ve Vítkovicích, tak s fanděním půjdeme rapidně dolů. To je takový supermarket pak, že jo, takový prostě... Přesnák, hele, nám jde o to, my jsme třeba jako kdysi dávno třeba bojovali o to, aby zápasy nebyly ve 3 odpoledne v neděli, že jo, my jsme strašně bojovali proti tomu, bylo to půl sezóny, vydržel to jenom chvilku, my jsme prostě jako vybojovali to, aby se hrálo v 5-6 večer. Na vedení, protože, jasně, přesnák, my jsme s vedením jako konzultovali a my jsme prostě chtěli, aby se hrálo večer, my prostě tady potřebujeme mít stadion. Možná těch lidí, kteří budou fanaticky jako hučet a ne rodiny. Ne, bordel, děláte perfektní, to bude. I venku teda, co si budeme povídat, že jo, tam taky řádí. To tak prostě je. Někdo musí držet tu laťku. Spousta lidí, všichni řvou, paráda, jak to má vypadat. Tak asi 10 minut do konce, první třetiny, Sparta vede 2-1, takže už jsme viděli 3 góly.
se nezeptat na tu reklamu, která mě tam vždycky z těch záběrů z Komety štvala, s tím se nedá. Bohužel s tím máme dlouhodobý problém, i když jsme apelovali na vedení klubu, jestli by třeba na vlastně ty naše choreografie to nešlo nějak zamaskovat. Bohužel, jako jsou to peníze pro klub. Měli jsme i trošku jako takovou nabídku na klub, že bychom jako tu reklamní plochu nějak vykoupili nebo zaplatili, ale bohužel to není v našich jako finančních možnostech, takže bohužel my můžeme dělat jaký prezentace chceme, ale bohužel ta reklama to prostě zabíjí, jo, což je škoda, jo, to je prostě špatně. Tak nakonec místo klobásy, protože mám dietu, jsem si dal tady cigáro za 45. Dobře jsem udělal. Jak jste spokojený dneska s podporou okolních tribun? Dneska to trošku jako je to lepší než na ostatních zápasech, jako co si budem, ta návštěvnost není taková, jaká jsme byli zvyklí z minulých let, ale dneska to docela šlape, ale bohužel ten výkon na ledě neodpovídá tomu, aby ti lidi prostě se zapojili ani do toho faní na těch sedačkách, no, takže to je prostě to, co nás trošku vole přibržuje, no, dneska. To je super, že je třetina a z toho kotle prostě ty lidi neodcházejí, protože by tam jinak se to místo nevypojovali znova zpátky. Takže ten kotel tam je celou třetinu, ne asi všichni, jo, ale je to fakt super. Taky mi teda přijde, že to je daleko víc lidí, než je ta kapacita haly. Tak začala druhá třetina, boxíkem z brněnského kotle, že Kempný je Žoldák. Atmosféra perfektní, Sparta vede stále 2-1. To snad bylo přejmno. Určitě. Já osobně asi ne, já beru jako rivala úplně všechny. Já prostě jako asi nemám kamarády v extralize. Jako je pravda, že ta Sparta je takový jako asi strop, ale co tam mají další takový, no. Že by lidi psali, ať přijedu na to hokejový El Clásico. Hele, jako to asi možný, ale říkám úplně jednoduchou věc, nenávidíme všechny. Prostě tady se nikdo nemůže cítit jako doma, prostě. My jako nemáme kamarády a nechcem nikoho tady, prostě proč? Není důvod. Jako co si budem, každý, kdo dojede do Brna, tak prostě vystoupí z autobusu tady před sektor a tím to hasne, protože každý ví, že když ví někdo dojel inkognito, tak ve městě dostane bití, jako co si budem. Tak to bylo já bude. Sehnali jsme místo a potkal jsem tady Máru, nebo Mára mě spíš pozval do Brna, tak Sparta se po třetí raduje, vede 3-1. Co na to říkáš zatím? Mně se líbí, že padají gól. To, že Kempný šel do Sparty? Nedá, absolutně nedá. Nejde. Vůbec. Ještě v létě jsme tady... A ten životě nevrací už semka, nikdy. V létě jsme měli s tím jako normální osobní pohovor, že ještě bylo domluvený, jako když už se vrátí, tak jenom do extraligy. Jo, přesně tak, my jako Ultras, nebo tady jako část kotle s ním mluvila a o Spartě nebyla ani kus řeči. Takže jako tady ty keci, co tady vykládá, že ve Spartě je doma, nebo v Praze je doma,
a jde prostě do hajzlu. Jo, to je prostě blbost, to je prostě blbost. Ale rodinu má na Jižní Moravě, rodinu má v Hodoníně, všechno s Halovou, je to žoldák, nic víc. No tak konečně taky nějaký emoce i na tom ledě. Dneska přijeli z Bratislavy vás podpořit. Samozřejmě, jezdí skoro na každý zápas, když jim to vychází, ze Slovanem Bratislava, jak na fotbale, tak tady jsou ty vztahy na standardní, my tam jezdíme, borci jezdí sem, takže vztahy super. Jak to máte s fotbalem a fanouškama zbrojovky? Stojí tady v kotli. Podporují tam. Jasný, tady se to nerozlišuje, většinou se to nerozlišuje. Takhle to tady vypadá v zázemí stadionu, může se jít i ven, na cigárko třeba. Co je trošku nevýhoda, nepřijímají platební karty, to mě trošku vadí, ale jako je malej detail. V lednu venku to se bude hrát proti Slovanu právě? Proti Třincu. Slovan bude hrát vlastně v nedělu proti Košici. Jo, takže to bude pěkný. Každopádně, jestli jako chceš, tak v pátek dojet. Budou tam takový... Třeba v pondělí nebo v úterý odejde. Budou tam prostě takový Korea, který ještě Extraliga neviděla, když to vyjde všecko. Tam může být 35 000 lidí třeba, ne? 20. Bude to asi podobné, jak bylo tady v Brně, to v Interklasích, že jo, ty hokejové hry. Ale to bude očko podobné, ale uvidíme, jak to bude vypadat, no. Tak chceme udělat jako hruzu. Super, chci tam právě dojet. Šáli nad hlavou a začala třetí třetina. Tak my jsme sem přišli, tak pak gol. Sparta vede už o 2, 4-2. U Spartanů dva plný autobus, ještě někteří byli přijeli autem. Taky dělají parádní atmosféru, fanějí furt. Na té druhé straně teda skoro slyšet nejsou, protože to se tady přeřve. Teď je tu fakt trámus. Vypadá dobře ta hala, ten strop se mi líbí. 10-20. Že to udržíme, je to úplně supravě, 2-4, paráda, doufám, že vyhrajem. A jinak, jak vás tady přijmuli na staďáku? No, je to Sparta, no, tak jak by nás asi přijmuli, nestášej nás, je to Sparta, tu nestášej nikde, prostě. Ať přijedeme do Pardubic, do Hradce, do Brna, nikde nás nestášej, ale my to milujeme. Když vyhrajete, jak to bude vypadat na D1, cesta zpátky? D1 jebeme, ale bude to skvělý prostě. Já doufám, že to udržíme. 4-2, skvělý výsledek, doufám, že vyhraje. Tak je to 5-2. Spartani zpívají pátá právě teď od Vila, no tak uvidíme, jaká tady bude atmosféra, je asi 6 minut do konce, kotel fandí furt. Ty jsi už toho nechal, jsem slyšel, ty jsi to po něm převzal. Přesně tak. Proč jsi toho nechal? Rodina, podmínky, práce, jedno z druhým. Že jde času, takový každý moc, den, ale každý den není život, každý den prostě není bez komety. Musíš řešit Korea, výjezdy, co bude další zápas, je to každodenní prostě takový nějaký rituál. Tak teď jsme procházeli stadion, je tam 6. gól, je to 6-2. Je to 6-2, jak jsi s tím spokojený? Ale my jsme tady na to zvykli o Vánocích, to je furt takhle dokola, takový výsledky o Vánocích.
Prejže Kotely minule zpíval Vánoce, Vánoce přicházejí v minulý sezóně. Takže jak se blíží Vánoce, tak se tady Kometě prej moc nedaří. Tak lidi z tribun už nějaký odcházejí, je asi 7 minut do konce třetí třetiny, ale Kotel furt fandí, tady za mnou se můžete přesvědčit. A to prostě jako nešlo, no. Ale on je mladák, ne? On je tady mladší jak já jsem to dělal 10. Já jsem tady začal ve 12 s tím pádem. Já jsem to začal ještě po 10, takže teďka to nařídit on. Já už prostě nemůžu. A občas ti to nedá nepřijít. Hele, nedá mi to nepřijít, já bych chtěl chodit pravidelně, ale prostě to nejde chodit pravidelně. A jak jsem říkal, zastavně podmínka kvůli něčemu, tady kvůli nějakým jako mecheche a prostě teďka jako za ním přijdu a já mu nechci radit, on to dělá kurva dobře a to nějak dělá dál a já si tam jako skočím za ním místama jenom něco a to dobře a to dělá dál. Teď to hlásili 7700, absolutně vyprodáno, i si teda myslím, že je tady těch lidí víc. Perské 130 kilogramů skoro, 2,6. Dovolil Milan s nejlepším hráčem. Dostal jsem pivo od kluka tady, z VIP break, tak děkuju, dám si ho večer doma. Dobrá hudba. Tak jo, to bylo český El Clásico, Kometa Sparta. A jestli se vám ty moje videa líbí, tak i když tak odebírejte ten kanál, ať vám žádný další neuteče, budu rád. A když tak to video sdílejte, ať to vidí víc lidí. Můžete mi napsat i něco do komentářů, jak se vám to líbilo. Čau, mějte se a zase někde na hokeji nebo na fotbale, nebo na nějaký tribuně. Tak jo, díky moc. Dobrý, čau. Díky. Čau.